Hej, on to tam nestačí, ty vole. On se tam zasekl a nejede. No. On se tam regulérně zasekl a fronta fakt už bude až do řití. Vidíš to, vole? Ty pičo. Vidíš to? Víš, on tam něco nabral, vole. Nic bych za to nedal. On tam něco nabral, bez tak.